A teď, dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Mašková. Tereza Mašková, nadějná, mladá, vynikající zpěvačka. Vítězka Superstar? Ano. Ale my se známe ještě předtím. Nedáte si dort? Zatím ne, děkuju, jste hodnej. Jak zatím ne? Všichni tváříte, že tady budeme několik dní, nebo co? Tak kousíček třeba potom. No, tak já zase bych furt řezal. Tak já vám dám takovou malou porci, ale my se Tereskou známe dřív, no. Protože a my se na to tady podíváme. A je. My jsme Teresku vlastně viděli velmi mladou. Je to asi 10 let. 10 let. Myslím si, že no, 10. Co jsme Teresku viděli? No. To je mamka. A to jste vy. A to jsem já, no. To je krásný. To je krásný, ne? Tak já to nenaberu asi. No to je z talentu, 10 let. No. Takže to vám tady bylo kolik? 14. 14. Hmm. No a vy jste zpívala výborně už tehdy. Já jsem vás určitě podporoval, ne? Ano, ano, určitě. Teda co si pamatuju, tak ano. Jo? Ono to tady možná ještě je vidět, no, on tam na vás mluvil Jaroslávik, abyste mu dobře nerozuměla. Proto... Ano, já jsem si nebyla jistá, že to byl pan Slávik. No, on mluvil slovensky, to vás no, trošku... já vím. No, a já no. Jsem vám to přeložil, co on se zeptal, abyste nerozuměla ani mě. Tak jsem nerozuměla, takže já jsem si řekl, že problém bude jinde a nechali no, jsme toho. Ten ano, ten problém... Já jsem si to teď tady na to díval, no, ale... Takže strašně ponáhlatě za tou kariérou. Prosím? Strašně spěcháte za tou kariérou, že jako jste taková uspěchaná trošku. Jo, aha. Ale buď pohodě, já taky nevím, co tím chce Jaro říct. Chcem povedať, abyste si to vychutnali, lebo jsou to možno nejdůležitější 2 minuty vášho života. Jo. Kde začnete tu a skončíte, dajme tomu, někde v Beládžu v Las Vegas a budete mať hrozně veľa peňazí a budete si ich užívať. Nestrašte, Jarko. No, my se těšíme na... Kde je Jaro, kde jste vy? Tak to chodí někdy, no. Ale, no a druhá věc je, teď jste vystupovala u konkurence, tak vy hodně vystupujete u konkurence v těch zpěváckých pořadech, no ale dneska, já to tady se vám dal, jo. Dneska už jste jaksi samostatná zpěvačka. Ano. Že jsem se koukal na vaše webové stránky, tam je napsáno neoficiální, proč? Já, ano, je pravda, že já ještě nemám úplně jako své oficiální webové Aha. stránky, protože já bych je chtěla mít v ten moment, kdy budu mít album. Jo, jako, že to bude všechno no, najednou. Že bych to jako... A album bude kdy? Album mělo být v březnu, aspoň takový byl plán, ale vidím to na léto. A vy jste dlouho tady sama, že jo, v Praze, nebo vy jste sem přišla jako mladá poměrně? Já jsem přišla v 15, no. V 15 letech, čili no. To jste úspěšně prošla úskalíma velkoměsta? Je to tak. Bez úhony? Jo? Ale jo, dobrý. Jo. Nebáli se rodina, maminka o to, jak tady budete sama? Ne, naopak, ona se velice těšila, až odjedu. Protože já jsem takový jako blázen, že já jsem třeba fakt do těch 15 moc nekomunikovala. Já jsem se zavírala do pokoje a pouštěla jsem si písničky a točila jsem se dokola. Jo, takže kolikrát mě... No, já jsem magor. Kolik let jste se takhle točila? No dejme do těch 15. A to se vám nemotala hlava? Motala, samozřejmě, že motala, jo. Ale... Jsem si sedla a šla jsem se znovu točit. Já bych možná i jako zvratky trošku možná... Ne, to ne, na to nedošlo. Ne, a vy jste jako přišla domů a hned jste se šla točit? Jako? No. A točila, a pak jste si šla lehnout? Tak jsem si šla lehnout. Jako vytočená jste si šla lehnout? Než se mi zase ta hlava přestane točit a... A ráno jste šla do školy a ze školy rychle točit. Rychle točit, přesně tak. A pustila jste si muziku, co jste měla ráda? Muziku, co jsem měla ráda. Představovala jsem si, že já jsem ta zpěvačka, která to zpívá a... A proč jste nešla třeba k nějakému psychologovi? Nebo... No, protože to jsem taky chodila. Jo, chodila. A co říkal na to točení?
A tak on říkal, že to je prostě taková ta dětská puberta, že to přejde. Nějaký káčoidní syndrom. Káčoidní syndrom. Kačka. Přešlo to. A v Praze potom už jste se netočila? V Praze už nebyl čas na točení. A dneska tak nevrátí se vám to někdy? A někdy se zatočím. Jo, někdy si přijdete domů, dáte si hodinku, dvě, jo. Točím se. To může být zajímavý někdy potom v partnerském soužití. Co to dělá? Nic, já se jenom vytočím a bude to dobrý. A tak když si to ty lidi umějí vysvětlit, tak to dá. No a taky jste měla takovou, jsem si všiml, že jedna z věcí, která zaujala, byly růžový vlasy. Oni se tím lidi pak zaobírají takový ty na těch sociálních sítích. To je ta, co má růžový vlasy. To je ta růžová. Což mě přijde dneska jako už úplně... Jako, to má každý skoro růžový vlasy. Fotbalistky to mývají, no. Fotbalistky jaký, že jo. Ale tak ale tenkrát, když vy jste to nějak měla poprvé, jak jste byli nějaký vytřeštěný, nebo... Já jsem to taky nepochopila, jako... Zaregistrovala jste to? No, ano, zaregistrovala. Já jsem tady nalil. Vy jste hodnej, děkuji. No, já jsem slušnej člověk. Ne, ale že... Byl to takový boom, kdy vlastně já jsem to sama úplně nechápala. Protože proč se tím... Protože už v dnešní době jsou zelený, modrý... No, zelený, vlastně, stříbrný, jo, no, všechno. Stříbrný, všechno je. A takže byl to takový boom, jakože holka s růžovou hlavou, no. No, ale tak držíte si to, to vás... Držím to. Podle toho mě lidi poznají. Ne, ale vám se to líbilo. Ne, možná ona. Ale tak se vám to líbilo. Ano. Tak jste si to udělala jako koncept, prosím. Tak jsem to udělala tak, no. No, a tak já nevím, oni z toho dělali takovouhle vědu. No a když jde o ty písničky, jak ty si píšete sama? Nepíšu si je. Zatím si je nepíšu. Plně, jako mám nějaký vytvořený blog v hlavě, ale už jsem trošičku jako dala svý. Ale možná se málo točíte. Možná bych se mála začít zase točit. Ne, ale myslím, jsem text a hudbu třeba text. Já se přiznám, že teď se snažím, nebo snažím se pro nějaký ego svoje, jsem hodila stranu a už jsem si teda řekla a dost Terezu, že asi je třeba to aspoň jenom trošičku víc zkusit a myslet, promýšlet to. Takže zkouším psát texty a vlastně pomáhá mi s tím Igor Tymko. Aha. Kteří vlastně mi napsali písničku o nás dvou a takže ten mi tak jako dává takový jako rady. No musíte tak najít nějaký lidi, kteří pro vás to psát budou. No, třeba. Já hledám. No. Jakube, vy nepíšete písničky? Ne, děkuju. Já jsem vám to nenabízel, já jsem se ptal jen. Jste zjančenej z té jedné výhry, ale tež. Jednou náhodně se střel chlapa od té doby. No, ale... Vypnul ho, hele. Jste měl šluz nějaký a hned, ne, děkuju, jako. No, ale ne, tak druhá pravda je, že můžete mít tým, který to pro vás bude schánět, nebo tak, no, ale tak už si to koncipujete, to je docela těžký. Je to těžký, je to sakra těžký. No. Je tak, jak učím se, ale myslím si, že ty lidi jsem našla a že jo. Myslím si, že jdu správnou cestou. Co váš partnerský život, Terezo? S tím jste spokojená? Já jsem velice spokojená. Velice, jo? Velice spokojená. To řekla až divně podezřele to. Ne. Já opravdu musím říct, že jsem šťastná. To šťastná? To vám přeju? No to je dobře. Co on dělá? Je to můj manažer. Jo, to je ideální kombi. A hudební producent. A producent. Mm. Tak proč nepíše texty taky aspoň? Já si myslím, že napíšeme, že jo, tomu sedneme na to, koukneme na to. No tak jste šťastná, rozumíte si. Ano. To je krásný. Jak jste se poznali? Jsme se poznali vlastně během soutěže. Aha. Jsme začali spolu pracovat a tam vlastně přeskočila jiskra. A vy spolu žijete? Ano, žijeme. Jo. No, já jsem se odstěhovala do Bratislavy. Takže jako... Vy jste se odstěhovala? Do Bratislavy. Do Bratislavy? Vy teď bydlíte v Bratislavě? Já teď bydlím v Bratislavě. Nebo říkám takhle, bydlím tam, mám tam kufry, ale vlastně furt jako pendluju. No to bodej. No to není tak jednoduchý. No, šišmarja, to je komplikovaný. Nahoru, no. Je to někdy těžký, no. Člověk prostě cestuje víc. Víc, to je hodně. Hodně, někdy bych rozkopala vlaky, auta, autobusy, všechno. No. Ale... Tak já si to užívám, jakože ne, to mě, to, mě to baví. Baví mě to. Jako někdy si zanadávám. No a proč se on nepřestěhoval do Prahy? Protože vlastně jako já jsem... Jeste, nebo jeste, jinak. Oni... Jeste. Jo. My tam máme studia nahrávací. Jo, takže vlastně... Že tam je zázemí. Je tam i zázemí a jela jsem tam za ním a chtěla tak jako změnit prostředí. Vy jste chtěla změnit prostředí. Ale jakože já mám Česko hrozně ráda, furt je to prostě můj domov. Ale já proti Bratislavě nic nemám. Já to tak jenom radši vždycky to, že vy si vždycky něco najdete a pak začnete mluvit a já pak nevím, co mám říct.
Jste mluvila celou jíst. Dobu vy, teďko? Já tady sedím, jak němej Míša. Něco nadechnete a něco řeknete. Ne, tak já jsem se jenom ptal, no tak mě to tak zajímá, protože si myslím, že máte před sebou výbornou kariéru nebo možnost. Já doufám. Bacha, začal. A on když jí, všimněte si ty pojmy, on to vypadá, když ten dort doluje. No. To tak jako... Podle mě ho vypne za chvíli. Jakube, ještě nejste v půlce, jo. A za chvíli půjde další host, ale my jsme se dohodli s Tereskou. Vy nám tady potom na závěr zaspíváte. Ano, ano. Se zatím najeste trošku. Děkuju, jsem bídná. Napucněte se a pak nám Tereska zaspívá. Ano. Tereza Mašková.